Ahoj vážení přátelé, vítejte u dalšího videa, tentokrát předtočené, protože se mnou spojil Hanuš Keclík. Je to ten člověk, který tady vystupoval před nějakým časem ohledně situace v železárnách. A dnes nám nahrál video, ve kterém popisuje situaci, jak to teďka vypadá. A jak tady píše, dnes opět prohlédneme skrz propagandu České televize o pravdě a lásce a posvítíme si na dodržování evropských hodnot, pro které je lidská důstojnost, rovnost před zákonem a blahobyt občanů, svoboda myšlení či svoboda slova zásadním pilířem. Bohužel, jak si ukážeme, pro občana České republiky jsou evropské hodnoty nedosažitelné. Po 30 letech ždímání naší země zahraničním kapitálem padá jeden ideál Evropské unie za druhým. Včera zahraniční kapitál využíval kvalifikovanou pracovní sílu a technologickou základnu naší země a rozšiřoval svůj vliv. Dnes zasahuje do svobody slova a pronásleduje ty, kdo by si jej dovolil jakýmkoliv způsobem kritizovat. Jsme v situaci, že za kritiku pracovních a mzdových podmínek vám můžou vzít střechu nad hlavou. Rovnost před zákonem je chiméra, klamný přerud, neboť v liberálním kapitalismu se právo odvíjí od výše vašeho konta. Zdraví Hanuš. Já to nebudu déle zdržovat, přátelé, a rovnou vám pustím jeho video, ať si uděláte obrázek sami. Myslím, že to stojí za to a budu rád za vaše komentáře, sdílení, lajky, za to, že si dáte odběr a za to, že zůstáváte věrni tomuto kanálu. Hanušovi držím palce. Tak jo. Ahoj, jmenuji se Keclík Hanuš a více jak 25 let se zabývám komponováním elektroindustriální hudby. Před 2 lety jsem zkomponoval skladbu, která se jmenovala Globálně vykořisťovatelský tábor a odkazovala na katastrofální mzdové a pracovní podmínky, jaké panují v železárnách a na Hité na Prostějovsku. Za to jsem byl jejich ředitelem, sekretářkou i samotnou továrnou zažalován o částku ve výši 1 100 000 Kč. Ředitel také na mě podal několik trestních oznámení, takže jsem byl za svou skladbu vyšetřován policií. Dnes bych vám chtěl povědět, jak to probíhalo u Přelovského soudu. Myslím si, že tohle téma bude pro vás zabavné a do jisté míry i poučné. Před sebou máte protokol o jednání před soudem prvního stupně. Na stránce 2 můj právní zástupce uvádí judikáty, to znamená příklady toho, kdy někdo někoho urazil a jak soud na to reagoval. Je tady uveden příklad kardinála Duky proti Centru experimentálního divadla, kdy rozhodující soudce uvedl, že umělecké dílo užívá specifické prostředky i nadsázku a podobně a v uvedeném případě není důvod pro zásah soudu. Co tady soudkyně nenapsala, je ten důvod, to odůvodnění, proč. To je v podstatě důležitý a já bych si dovolil teď pustit pana soudce Ryšku, ať vám to řekne. Umělecký projev používá specifické výrazové prostředky. Používá symboliku, používá nadsázku a pokud má potenciál přispívat k diskuzi o otázkách veřejného zájmu, tak je právně přípustný i za cenu jisté oběti na náboženském sentimentu části věřících osob a víra a tolerance věřících by měly být v rámci demokratické společnosti natolik pevné, aby toto unesli. Může to být samozřejmě důvodem pro vedení veřejné diskuze i pro veřejné zavražení podobných děl, ale není to dostatečným podkladem pro zásah nezávislého soudu jako orgánu veřejné moci do svobody projevu. Slyšeli jste? Řekl, pokud má potenciál přispívat diskuzi o otázkách veřejného zájmu, tak je právně přípustný a soud do toho nebude zasahovat. To ale znamená, že v Přerově o veřejných otázkách, o otázkách veřejného zájmu, jako je výše mzdy,
pracovní podmínky a nebo vyvádění milionů korun do zahraničí, o tom se debatovat nebude? To je tabu? Co píše soudkyně dál? Druhý příklad, na který si poukázal, je záležitost politického činitele. Jedná se o věc Martina Langa, který uvedl na Facebooku výroky zmiňující podřimování Miloše Zemana a vyjádřil se o poslancích, kteří rozhodovali určitým způsobem jako o proradných prasatech. Tak jistě uznáte, že můj čin je mnohem zavrženíhodnější. Vystřihnout obličej pana továrníka z novin a vložit jej do nacistické uniformy, tak to je přeci jenom mnohem horší, než hovořit o tom, jak pan prezident pospává. Jenomže můj právní zástupce tam o pospávání pana prezidenta nehovořil. Je to případ Martina Langa, bývalého městského zastupitele v Jesenici, v Jesenici u Prahy, kde 20. května samosoudce obvodního soudu pro Prahu 8 Miloslav Sládek řešil tento případ, kdy Martin Lang byl obžalován za výrok na svém Facebooku, cituji, Zeman je druhý Hitler a je nutné ho podřezat jako svění, konec citace. Dále na svém Facebooku Lang označil poslance, kteří hlasovali pro zdanění náhrad církvím za, cituji, proradná prasata, která je dovoleno a nutné zabíjet, konec citace. Když si srovnáte, co řekl můj právní zástupce s tím, co soudkyně zapsala do zápisu, tak mezi tím je zásadní rozdíl. Jednak paní soudkyně, jak si vypadlo, že pan Lang o Zemanovi prohlásil, že je to pro něho Hitler a že je nutné ho podřezat jako svini. To podřezávání ona zaměnila za podřimování. A dále, jak si vypadlo, že je dovoleno a nutné zabíjet poslance. Pokud jsem dotazován na vztah žalobců k fašismu, rasismu nebo této ideologii, uvádím, že šlo o ideologii. Takže pokud se na to podíváme, tak z té věty pochopím to, že pomocí ideologie bojují proti fašistické nebo rasistické ideologii, tím pádem jsem nějak politicky angažovaný nebo jsem možná i extremista. Nicméně, pojďme si poslechnout, co paní soudkyně diktovala zapisovatelce. Pokud jsem dotazována na vztah žalobců, fašismu, nacismu, nebo této ideologii, uvádím, že to je nadsázku. No, mezi nadsázkou a ideologií je teda podstatný rozdíl, že? Pojďme se teda raději podívat na to, proč se nacistická symbolika v mém videoklipu objevuje. Se vás není známo, že by mateřská firma vyzbrojovala za války nebo snad později v Německu? Seznamme se ze společností Stahlwerk Anahite. Tak, Stahlwerk Anahite je mateřskou firmou železáren Anahite v Prostějově a my se podíváme na její historii. Takže tuto firmu přebírá rodina Zellerů v roce 1924 a ta společnost dostává jméno Anahite, pouze Anahite. Továrna byla určena na vyzbrojování během druhé světové války. Podíváme se na Wikipedii. A na Wikipedii se píše, že tato společnost byla nejenom továrnou na vyzbrojování během druhé světové války, ale i dokonce v první světové válce to byla zbrojovka. Stejně jako během druhé světové války byla opět přeměněna na zbrojovku. Takže v obou světových válkách tato společnost vyzbrojovala Německo. Tak, my se nyní podíváme na slovní spojení Hammerau a Alfred Zeller. Dáme to do Google, co nám vyhledá. A otevřeme si tuto stránku. A tady je psáno, že Alfred Zeller byl členem NSDAP. Byl zbrojní podnikatel, takže on byl členem partaje a zároveň vyzbrojoval německou nacistickou armádu.
Jak již bylo uvedeno, společnost během druhé světové války nesla název Anahite bez jakýkoliv dalších přívlastků a je vedena na seznamu společností, které využívaly otrockou práci vězňů z německých nacistických lágrů. A jak se ke své minulosti staví současná společnost Stahlwerk Anahite? Tak tady máme jiný seznam, kde je uvedená společnost právě Stahlwerk Anahite Max Eicher Group z Hammerau. A je to seznam společností, které se podílejí na odškodnění nuceně nasazených. A je to kompenzační fond otrocké práce a nuceně nasazených. Jestliže máte takovou minulost, tak je dobré si ověřit, jaké si z toho firma vzala ponaučení. Proto použijeme následující slovní spojení. Sklaven Arbeit Max Eicher, což znamená otrocká práce Max Eicher. Necháme si to vyhledat a rovnou si některé články necháme přeložit do českého jazyka. Otrocká práce ve stavebnictví. Celní orgány vyšetřují Maxe Eichera. Pracovali jako otroci na stavbě hotelů v Mnichově. Někteří dokonce jedli odpadky, protože nedostávali mzdu. Jo? 23. prosince 2009. Tady se píše, že se jednalo o zvláště do očí bijící případ vykořisťování. 40 bulharských stavebních dělníků muselo v srpnu a září dřít na stavbě hotelu Leonardo a neviděli za to ani cent. Někteří dokonce jedli odpadky, aby přežili. O 3 roky později, kdy už došlo k soudnímu jednání a soud dopadl ve prospěch dělníků, se tady píše, že ti lidé dokonce žili v kontejnerech. Že by nebyli ubytováni někde neubytovně, ale žili v kontejnerech. Za což za všechno musela společnost Maxe Eichera zaplatit odškodnění 160 tisíc euro. Tyto záběry nejsou z kontejneru u Mnichova. Tohle je indonéské ghetto poblíž města Prostějov. Indonézané zde byli doveženi zaměstnaneckou agenturou na práci v železárnách Anahite. Železárny Anahite jsou 100% vlastněné společností Stahlwerk Anahite Max Eicher Group, která, jak už bylo řečeno, se podílí na odškodnění vězňů z nacistických koncentračních táborů. V roce 2020, kdy byla pandemie COVID-19 na vrcholu, žili Indonézané v takových podmínkách. Společnost železárny Anahite se veřejně prezentuje porušování bezpečnosti práce a hygienických norem. Zde jsou zaměstnanci vystaveni dýmům ze svařování v množství, že nelze dohlédnout do 70-metrové vzdálenosti. Do roku 2020 železárny Anahite podávali inzeráty na práci za hanebně nízkou mzdu, ze které nelze vyžít. V roce 2019 tyto podmínky Keclík Hanuš přirovnal k lágru ve svém hudebním videoklipu. Od té doby čelí pronásledování ze strany železáren Anahite a jejich jednatele. Zatímco justice v Německu takové pracovní podmínky odsoudila, justice v České republice odsoudila toho, kdo na ně upozornil. Možná si nyní myslíte, že můj hudební videoklip byl založený na pravdě. Ale to je úplně jedno. Protože Přerovský okresní soud nepřipouští žádné fakta, žádné důkazy. Kromě jediného, že pan jednatel železáren Anahite byl uražen. Toto řízení nebude rozhodně o tom, aby soud vyslovoval takové hodnocení nebo soudy pracovních podmínek, společenských řádů, ideologií, hodnocení sociálních podmínek a podobně. Takže o tom se rozhodně, toto řízení rozhodně není. Je to o tom, zda názor, který tam žalovaný vyjádřil, na který samozřejmě s těma zda způsob, forma a obsah, jakým je to učinil, byly objektivně způsobila na zásahu, dostávání právní zájmu žalovaný. Soudkyně řeší, zdali jsem zasáhl do právně chráněných zájmů žalobců. Tak si pojďme ještě jednou připomenout, jaké zájmy žalobců chce paní soudkyně chránit.
porušování bezpečnosti práce a hygienických norem je patrné už ze samotné firemní prezentace. Potvrzují i nazdílené fotografie zaměstnanců na Facebooku. K vyřešení těchto neuspokojivých pracovních podmínek by stačila marginální investice ve výši okolo 10 milionů korun. Priorita společnosti je ovšem zcela jiná. Nyní se díváte na částky, které železárny Anahitev vyplatili své mateřské společnosti Stahlwerk Anahitev Hamerau. Každý zaměstnanec železáren Anahitev svou prací vytvořil 4,3 milionů korun, které však nedostal a které byly vyvedeny za hranice naší země. I přes tyto zisky společnost podávala inzeráty na práci za mzdu, ze které nelze vyžít. Počet těchto inzerovaných pracovních míst je kolem 70. Vzhledem k tomu, že firma zaměstnává okolo 160 zaměstnanců, to znamená, že jí dlouhodobě chybí 44% pracovních sil. Navzdory ubíhajícím letům tento počet neklesá, přičemž všechny inzeráty obsahují informaci o tom, že je možné zaměstnávat cizince se zaměstnaneckou kartou. V obcích Kralice na Hané a Bedihošť se nachází indonéská geta, ze kterých firma využívá pracovní síly. Nyní je třeba si zodpovědět otázku, jaké pohnutky vedou soudkyni k takovému jednání. Ta odpověď se nachází hluboko v minulosti. Pojďme se na ní podívat. Soudce musí skutečně mít pocit, že za své rozhodnutí nese on sám před zákonem a před svým svědomím odpovědnost. A v té souvislosti je třeba zdůraznit, že to musí být také pocit existenční jistoty. To je základ, ze kterého se soudcovská osobnost v tom plném slova smyslu vytváří. Jakékoliv zpochybnění délky jeho funkce při plnění těch povinností, které má, ho činí závislým. Činí ho závislým na tom, kdo má rozhodovat o jeho dalším fungování pro pouhý uplynutí nějakého funkčního období. Tím nemůže být nikdo jiný, než nějaký výkonný orgán. Ministerstvo, to předsednictvo Národní rady nebo parlamentu. A tedy celou tu dobu toho omezeného funkčního období se bude soudce chovat účelově tak, aby se zavděčil tomu orgánu, který bude o jeho budoucnosti, o novém jmenování rozhodovat. Proto se všeobecně v tom systému kontinentálního práva a pro Spojené státy, o tom zde padla zmínka, to platí i ohledně všech federálních soudců, volí systém doživotního ustanovení nebo jmenování soudce, aby v tomto směru měli jistotu. Ty záběry, které jste právě viděli, pochází z roku 1991. Od té doby jsou soudci jmenováni doživotně, jejich plat dosahuje trojnásobku až čtyřnásobku průměrné mzdy. Tak je nutné si položit otázku, jestli jsou vůbec schopni rozhodovat o existenciálních otázkách, když jsou takhle odtržení finančně od reality. A je nutné si položit otázku, jestli je správné, aby o jejich jmenování rozhodovali politici. Před sebou máme vyhlášku z roku 1940, kterou vytvořila osobnost žijící v existenční jistotě a s právnickým vzděláním. Vůbec existence takového dokumentu ukazuje, jak to s tou odpovědností před zákonem a svým svědomím vlastně je. Ve vyhlášce se s okamžitou platností zakazuje osobám židovského původu návštěvu všech hostinců, kaváren, výletní restaurací a stánků, dále všech koupališť a hřišť v celém okrese Říčanském. Majitelům všech těchto podniků nařizují, aby bez odkladu vyznačili své provozní místnosti, respektive koupaliště nápisem Židům nepřístupno. Vyhláška se opírá o zákon z roku 1927, číslo 25 sbírky. Je tedy otázkou, jak je možné, že v roce 1927 už v Československu existovaly rasistické a protižidovské zákony. A zde máme zmiňovaný zákon číslo 125 z roku 1927 sbírky. Vyhláška se opírá o článek 2 a článek 3 a ve článku 2 se píše, že se má bdít nad veřejným pořádkem, klidem, bezpečností a veřejnou mravností a odvracet v tomto směru všeliká nebezpečenství i odstraňovat nastalé poruchy. A článek 3 se zmiňuje o
veřejném pohoršení nebo odstraňovatí věci, které zbuzují veřejné pohoršení. Takže přítomnost žida zřejmě zbuzuje veřejné pohoršení a tím pádem je mu zakázáno, aby navštěvoval koupaliště, restaurace, stánky a hřiště. To je nádhera. To je úplně stejná nádhera, jako tento zápis od Přerovského soudu, který spíš připomíná vykonstruovanou obžalobu prokurátora z dob temna. Ale to je u nás taková tradice. Už 150 let. Nejdříve pronásledovali obrozence, přišla první světová válka, tak zabíjeli a likvidovali vlastence. I samotný Petr Bezruč si poseděl v celé smrti. Vzniklo Československo, tak zas pro změnu pronásledovali Němce a komunisty, no tak zase přišel Hitler, no tak zase jim vadili Židi, likvidovali Židy. Skončila druhá světová válka, no tak byli likvidováni nepřátelé lidu a kolaboranti s nacistickým Německem. No a dneska slouží ke mutí pánové. Když tomu všemu připočtu to, že můj spis nebyl odeslán k nejvyššímu soudu do Brna, protože on se v tom Přerově trošičku ztratil, že? Aby přednostně vznikl exekuční titul, tak se nám ta nezávislost justice v České republice odhaluje v plné svoji kráse. Tak díky, Hanuši. Vážení přátelé, došli jste až sem a za to vám moc děkuju. A obrázek si udělejte sami. Samozřejmě budu rád za vaše komentáře, lajky a sdílení. A věřte, že s Hanušem se nevidíme naposled a brzy, doufám, dostane nám dá další informace, jak se celá ta situace s ním vyvíjí, a já věřím, že nakonec zvítězí zdravý rozum a nějaká zasáhne nějaká prozřetelná ruka. Tak vám přeju krásný zbytek dne, hezký večer, záleží, kdy se díváte. A když už nic, tak ve středu se uvidíme na pravidelném streamu s Pepou Skálou. Tak se mějte hezky a ahoj, ahoj všichni.